Jeden z nejtalentovanějších stand-up komiků současnosti. Kozu, ale ten národ stojí na to. Musí vypadat tak největší šurá. Legenda Ústeckého kraje a moderátor Rádia Spin. Dnes přišel svou odolnost otestovat Daniel Ferenc. Uznám, že Štěpán je stand-up komik. Ale šňupnej si volečili tady. Tak přátelé, určitě jste si mysleli, že už jsem umřel a těšili jste se, že už tuhle kravinu nikdy neuvidíte, tak to máte smůlu. My jsme si založili takovou televizi Vox TV a pokud tam nemáte předplatné, tak vás bude penetrovat satan. Takže tam teď běžte, teda až po tomhle díle, a hned si tam pořiďte předplatné a změní se vám život k lepšímu. Stejně jako našemu dnešnímu hostovi, což je legendární Daniel Ferenc. A děkuji za krásné uvítání. Prosím tě, já mám takovou netradiční otázku pro tebe, jo? Jak si na tom spálivým jídlem? Tak já jsem frajer, jako to se týká chili papriček. Jsem dokonce účastník chili soutěže. Jo. A jako musím říct, že já a chili papričky, tak jdeme k sobě jako gin a tonic. Ten pohádkový džin, jako, nebo? Ano, ten snědý džin. Aha. Jo, já bych řekl, že možná dneska to bude takové sněčí humor, ale... Ano, je samozřejmě, že to bude trošku sněčí humor. Každopádně, věřím si. Jo? Rozhodně. No tak to ti hned půjdem vyvrátit, takže půjdem rovnou do prvního chodu. Tak pojď. Já bych začal takhle. My se nevidíme poprvé. Doufám, že tak... Já už nemůžu. Tak děkuju, to byl Dan Ferenc. A my se nevidíme poprvé, doufám, že ne taky naposled po dnešku, ale ty jsi byl v jednom našem pořadu, který se jmenuje Drunk Zone. A ono se to úplně nedochovalo, co? Prosím tě, jak na to vzpomínáš? Já jsem strašně rád, že to nebude vysílaný, protože... Já jsem tam nakecal takový sračky, kámo. Byl to jeden z nejlepších dílů vůbec, jako. To jsem rád, že jsi to neodvysílal, protože já jsem takhle ožralý nikdy nebyl. A to, co jsem na sebe práskal, a to jsem tam všechno říkal, tak jsem rád, že ty chili papričky. Tady to můžu kontrolovat, brácho, všechno. Já bych jenom řekl, jestli to neznáte, tak je to jako Mr. Kubelík Show, ale místo pálivého je tam stupňující se chlas. Já si pamatuju, že jsme tě tam vedli ze schodu. Si pamatuješ? Já si teda pamatuju vůbec. Já si pamatuju, kámo. Já si vlastně nic nepamatuju. Já si pamatuju, jak jsi mi zavolal Tágo. Aha. Řekl jsem ti, že tě mám rád, když jsem tě viděl po první životě. A bylo to hezky, to byla pěkná chvíle, rád na ní vzpomínám. Pak jsem přišel domů, pak mi zastavili v Tágu, že jsem se vyblil. A přišel jsem domů. Proto tam mám tak nízké hodnocení. No, je to nevím. A ty vole... Všichni ožraci jezdí na moje jméno, totiž to mě nedošlo. Nechytíš Tágu nikdy, vole. Já už ne, vole. No, takže no, přišel a dojel jsi domů teda. No, stará nebyla ráda teda. No to jsem chtěl se vlastně zeptat, protože vy jste to měli nějak, jako si říkal, zrovna jste se nepohodli a nejlepší je na to přijet třeba ve 3 odpoledne úplně na sračku. No, my jsme se zrovna pohádali, ty vole, a já jsem měl za váma, ty vole. No tak bylo pohádce, že jo? No to věřím. No bylo pohádce, že jo? No tak jako to se nebylo, jako... Jakože nejlepší uprostřed hádky se sebrat, jet se z někam zlít před televizní kamery. No. A přišel jsem kámo, byl jsem úplně mazlivý. Jo. A vrátíš se pak a ten záznam neexistuje. To neexistuje. Takže... Já se tak bál, že jsem o něco říkal oni. Říkal jsi tam něco oni? Říkal, no. A hezký věci, hezký věci. Jasně, lásko, hezký věci. Jo, takže, ale, takže Vox TV je takový tvůj osobní jako tyran, by se dalo říct. Dalo by se říct, že bych se chtěl jako zeptat, jestli jako máš plánu do budoucna někdy si udělat normální pořad. Ne, ne. Kde bychom se jako mohli jen tak jako bavit, bez toho bychom chlastali nebo žali chili. Jako. Ne, to ne. Ne, ne, dobře. A vzhledem k tomu, že je to tvůj osobní tyran, tak rovnou půjdem do další. To sladký. Přemýšlím, jestli rovnou půjdeme tady tím směrem, jako chutná ti to třeba kvůli tomu, že to je hnědý, nebo? Jo, prostě všechno, co mi připomíná hovna, já miluju, kámo. Já zbožňuju, víš co. Ne, hele, ale já bych se chtěl zeptat. Ty jsi částečně romského původu, protože částečně jsi ze Sicílie, že jo? Ano. Ano. A mě by vlastně zajímalo, jak to je s tím, když Gadžo říká cigán, může se to nebo nemůže? A řekni pravidla, jako měl Ladislav Špaček etiketu, mám tak pravidla, špačka, když se může, když se může říkat cigán. Dámy a pánové, cigánská etiketa stojí na tom, že ne, je to o tom, že já si myslím, jako, že ne, ale zase já jsem zažil jakoby, lidi, kteří prostě vyrůstali s cigánama, jako bílí lidi,
a je vidět, že jsou prostě jako, že mají tu mentalitu, nebo že mluví jak oni, nebo že prostě mají části kultury a o nich to jako nezní vůbec špatně. Mm-hmm. Víš? Ale pak jsou prostě jako lidi, kteří to řeknou a je prostě vidět, že cigána, jediného cigána, kterého viděli, byl Godla, vole. V televizi, kámo. A při nějaký reklamě, vole, na bílou barvu, kámo. A nezní to tak jako dobře za prvý, mm-hmm. a je to takový jako, že urážlivý. Jakoby trošku. A existuje teda nějaká jako etiketa, od kdy to můžeš používat, od kdy ne? Až budeš mít 5 cigánských kamarádů. Jo? Jsem to nejlávě. Tak můžeš říkat cigán. Kolik máš cigán? A musí být veřejně nebo jen tak veřejně, jako na tajňáčku? Fotky na Instagramu. Jo? Kolik máš cigánských kamarádů? Takových 10, člověče. Kecáš. Nekecáš. Vyjmenuj. Dokonce jednoho mám zaměstnaného. Ty kecáš. Nekecáš. A je vyjmenuj. Poloslepý. Kámo, tak bereš na ně dotace, či co, more, tady no? Poloslepý od cigán. Bereš dotace na tu show, ne? Ty, more, by ti to mohl, by ti to mohl. S kolika lidma jsi měla sex? A tady. Jako najednou? Oh yeah, hodně. Kdo z nás je více sexy, proč? Váš slova, matko. No si. Někdy i ty jsi víc sexy než já. Kdy no, jak jsi se převlíkal za tu ženskou? Do toho zase si mojí parku. A to tady musíš vytahovat? No tak asi já, protože jsem chlap, ne? S kolika lidma jsi měla sex? A tady. Hele, a já bych to posunul k černému humoru. Protože jako někdo říká, že černý humor je jako dítě ze Sýrie, že nemá ani hlavu, ani patu. Ale jak ty to máš s černým humorem? Miluju černý humor. Miluju. Jako rasistický černý humor. Miluju. Ale musí to být jako chytrý. Musí to být originální. To já mám rád. Jako. No hele, a teď byla taková kauza, kdy můj kamarád Štěpán Kozub řekl takový vtip. Jsi na to salátor, má z nervu, jak se řeklo to jméno, ty vole. Počkej, a ty nemáš jako Štěpána rád, nebo? Ne, ne. A prosím tě, co tě k tomu přivedlo? Co mě k tomu přivedlo? No. Mně přijde jako strašně vtipný, jestli říká stand-up komik. Jako přijde extrémně vtipný strašně. A jako v čem, jako nebo? No, protože jako já si myslím, že stand-up komik by měl říkat své vtipy. Rozumíš? Mm-hmm. A ne prostě jako říct, že jsem stand-up komik, teď vyprodám O2 arénu spolu s Leošem a říkat tam vtipy, které jsme si říkali v sedmý třídě. No, tak on tam říkal taky jako historky a tak. Ale jako, co já jsem to neviděl tu show celou, viděl jsem úryvky, nejrůznější, jako docela dost těch úryvků. A všechno to byly jako vykradený vtipy z Facebooku, jako, a to mi přijde jako extrémně trapný. Tak se jako nejvíc řeší ten vtip o tom holokaustu s těma cigánama. Na to jsem se tě chtěl zeptat. Hele, tam vůbec jako nejde podle mě jako. Mě to sere ten vtip, ale mě to nesere z toho, jako že by to bylo rasistický. Mě sere to, že tenhle vtip jsem si říkal more v pátý třídě. Jako mě to sere z toho důvodu, že není prostě schopnej vymyslet vlastní vtip a jako říkat jako své vtipy originální, jako aby tam něco dal ze sebe, ale místo toho ty vole, jako by tam říkáš vtipy, které jsou vlastně 60 let starý do píči, co to mě strašně sere, jako. Mě to jako sere prostě. Tebe to nesem, že jste kámoši. My jsme kámoši. Já že jste kámoši. Já teď přemýšlím, jestli po tobě skočím nebo... Tak ale kámo, řekni mi upřímně, jo. Tak půjdeš na nějakou show, jako, jo. A teď prostě zaplatíš za to docela dost velký prachy. Přijde tam kár. A prostě jediný, co říká, teď ti říká typu, vole, chodíš do krámu, bojí se salámu. Tak jako, tak to mě posadí. Já bych třeba ležel pod stolem. To je, no, jako je to bomba. Úplně level, který já můžu. Hele, je to horníček. To je horníček. To je horníček, ne. To je zlatý poklad. Ne, ale tak prostě jako mě to sere. Mě to prostě jako přijde úplně trapný. Přijde mi to trapný vůči ostatním komikům, který tady jsou. A fakt jako makaj prostě na tom, aby to měli originální, aby to bylo chytrý, aby to bylo hluboký. A tak nevykrádaj. Zásadní otázka. Viděl jsi to? Co jsem viděl? Ten stand-up. Celý? No. Jsem říkal, že ne, že jsem viděl ty úryvky. Tak to nemůžeš hodnotit. Kámo, viděl jsem 10 úryvků, to znamená 10 joků. Jako ani jeden nebyl originální. Všechny to byly vykradený joky. Jako ten člověk si postavil kariéru na tom, že vypadá jak čurák. To je celý. Tahle ta společnost. Štěpán je krásný člověk. Kámo, poslouchej, tahle národ stojí na tom, že vždycky si zvolí jednoho frajera, který jako je největší komik. A vždycky musí vypadat jako největší debil. Ať už to Kozub, Pavlásek, kámo, Holcman, vždycky. Tahle ten národ stojí na tom, že musí vypadat tak největší čurák. Jako mě to lichotí, protože evidentně jsem hezký,
Ale jako je to, sere mě to prostě jako, fakt mě to sere, je to, fakt mě to prostě sere strašně, no. No ale nemůžeš to hodnotit, protože jsi tu show neviděl vlastně. Viděl jsem 10 těch úryvků, 10 vtipů jsem viděl s tím show, kámo, tak jako... No tak tam jich bylo třeba 100. 100 vtipů tam byl. Jo, on to sekal úplně jako... Ty jsi tam byl? Baťa cvičky. Ty jsi tam byl? Já jsem to viděl online. Celý? Jsem nebyl, ano, celý. Jo. A to mi strašně líbilo. Mně se to líbilo, já mám Štěpána rád. Jasně. Kábo. A jenom pro tvoji informaci, když jsi říkal, že to, tak Štěpán to tady měl ze všech nejpálivější. To je bohužel král téhle show. Štěpán je král. Štěpán je král téhle show. Štěpán pojede do píči, protože já to sežeru celý hora a ještě tady vykouřím někoho za chvilku. Pak budu král já týhle tady tí show, vidíš. No to z mě teď trošku... Což ho vykouřil. Trošku rozbil ten a... OK, tak jestli chceš být král téhle show, tak půjdeme rovnou do další. Dobře. A my ještě nepřijde, dva. Tak tohle je síla, kámo. Tohle už je dobrá mrtka. Teď máš šanci ukázat to Štěpánovi. Ten to dal jako nic, s kamenným obličejem, ani nemrkl, člověče. Strašně kecáš, vole. Ty nemrkl, protože má tu debilní držku, ale to nevím, nepoznáš ani, vole. Hele, mě by zajímalo, kdyby třeba... Ty by čo? Mě už nic nezajímá, ty vole. Teď bude boží trest za Štěpána, vole. Štěpán se mi mstí. Hele, mě by zajímalo, kdybyste třeba... Kdyby tvůj praděda měl oslavu, jak by vypadala ta jeho oslava narození třeba? Už by byl asi hákáček. Pojde, já si to rád vyslechnu. Jo, já jsem taky vyšel teda. Z módy. A z formy. No, asi by tam všude byli hákáče, protože můj děda byl nácek, pěkný zmrt, ale já si myslím, že abych nějaký cigánský písničky pustil, třeba by to roztancovalo. Kamo! Kamo, to je fakt, ty piče, až smrkám točili, hej. A není to mozek? No, tohle je fakt síla. Ty máš tady kýba na zvracení? Jo. Ne, ale rozpovídej se klidně o pradědovi. No, můj praděda byl nějaký rácek, jmenoval se von Vogel. A... No, jako... Byl to zmrt, co ti nám povídali, že to? No, prostě mám půlku rodiny Němců a... Byl to nějaký SSR, nějaký důležitý a... A třeba věšeli jste doma prádlo, nebo nějak něco jiného jste věšeli? Nebo... Tak tím, že máme i cigánskou část, tak ne, tak děláme jako, že se to nestalo. A třeba stavili jste společné Vánoce, tady ta německá a cigánská část? To by bylo zajímavý hodně, kámo. By nebyly úplně bílý Vánoce. Ale jako, slyšel jsem, že máme někde nějaký zámky po něm, ty vole. Jo? Kámo, kdyby mi je dali, tak klidně budu taky nácek. Uhajlovat každý den klidně. A nemáte tam nějaké třeba židovské zlato ještě v těch zámcích schované? Ty jsi po všech minoritách, koukám tady. Ty chceš, vole, ze všech vytáhnout prachy, kámo. Já nechci být nácek kvůli zlatu, vole. Ne, a mě, že nedáš tady židovský zlato, hned tady vytáhneš, vole. Vaše rodine. Ne, možná tam někde bude, ale já o něm nevím teda. Bohužel. Ale to kuře je dobrý, kámo. A mačka zase tak dobrá není. Tam. Prosím tě, mě by zajímalo, já mám takovou klasickou rubriku, která se jmenuje Co tě sere? Kozub, kámo. Nech mi toho Štěpána, vole, nebo potom je skočím. Ale tady je to, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Chtělo by se mi dodat mimo Štěpána Kozuba, ale Štěpán included. Kámo, já se teď nacházím v životní situaci. Basementu. V basementu, to je pravda. Basement. Nacházím se v životní situaci, kámo, kdy mě sere úplně všechno.
Víš, že mám takovou tu, že mě sere všechno. Lidi mě serou. Vole, svět mě sere, vole, sociální sítě mě serou, kámo. Všechno mě sere. Kameramanka, obchodnice se zbraněmi a profesionální sportovec. A tak tady jsem prošel chirurgickou změnou pohlaví. Změnou pohlaví jsem neprošel, ale genderově se identifikuju fluidně. Tato skupina lidí, jako jsme my, jsme jako promile. Jako. A na to, jak pidi promile jsme, tak jako by nějaká skupina lidí jako hrozně řve. Jako hrozně řve, chcou věci, chceme všechno, tady to. No je to tak, ne, má zaměstnance. Nezačím se tady trefovat do ne, a to nevím, já neřeším. Počkej, a on neřeším tady to, no jako dobrý. S tím já třeba absolutně nesouhlasím. Ten aktivismus je velice přehnaný, dělá více škody než užitku. Prostě řekne ráno, jako hele, já jsem prostě Anička. Tak ne, jo. Pokud se biologický muž identifikuje jako žena, měl by mít přístup do ženských sprch a na ženské toalety? Absolutně ne. Představa, že mám dceru a moje dcera jde na záchod a přijde tam chlap a má tam přístup kvůli tomu, že řekne, já se cítím být ženou, je dost bizarní. Co do mě věci, vole, že piči, vole, dělají film o vikingách. A tam jsem i černoši, kámo. Či kde to jsme, vole? Pak dělají, vole, asi ne v Norsku. No, teď dělají, vole, remake, vole, Malý mořský víly. Taky, že bude černá. Však černý neumě plavat, more. Co to bude za vílu mořskou, hej? Utopí se v první scéně. Tam nedávej, kam. Ne, to strašný joke. To je zatím jediné, co tam zůstane. To strašný joke, ty vole. OK, je ještě něco, co tě třeba sere? Kozub? Nech mi to vypadá. Ne, nebo příští díl spolu natočíme ještě jednou a v Ostravě. No. To řeknu. Poslední věta před smrtí. Ale Ostraváci jsou super. Nemám rád Štěpána Kozuba. Jsou super. Na Ostraváky já nemůžu říct špatný slovo. Jsem nějak rozbušil o srdce. To byl asi nejhorší fladovský čístek, který jsem měl. Hele, počkej, jo, kam ty se ženeš, brácho? Nespěš jenom. Počkej, ty máš to moje fejkovní menu, tak to... To nemůžeš, vole. Prosím tě, mě by zajímala taková zásadní otázka. Jaká je tvoje oblíbená písnička od kapely Ortel? Ještě to, brácho. To je dělo. Jo? Spouštím, se jdu sprchovat. Strašný, vole. Katastrofa, vole. A pak se divíte, vole, že jsem byl negativní. A já bych na to ještě navázal, máš tady nějakou mešitu ve vouse. A tam nějakýho kozuba, ty vole. Tak, jsem ready. Tak, to byla první otázka. Druhá, jaká je tvoje oblíbená písnička z CD Oj od kapely Orlík? Kámo, a já mám rád Orlíky. Jako bez prdele. Už jsme to nedávno poslouchali. A já jsem říkal, ty vole, v té době, já by v té době jako, by 20 mi bylo. Kdyby mi bylo v té době 20, tak by ze mě byl nomenácek. Fakt jo, mě to bylo tak strašně chytlavý, tak strašně dobrý, že já bych byl na mé rasista, kám. Fakt jo, fakt ten skvělý. No ten text je skvělý, vole, on je jako fakt šikovnej, ty vole. Počkej, jako. Jak který, ten bílý jezdec, nebo? Si Čech, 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 tak si toho váš a dělej Čechům čest, to je skvělý. Čech, co tam je? Kdo to tady spal mi spad? To není můj kamarád, bílá liga, to. Skvělý, kam, promyšlený, víš co, prostě. Fakt jako dobrý, ty vole, baví mě to. Jo, jo, já bych se rád rozloučil s našima odběratelama, které jsme měli, když jsi začal tady zpívat. Teď je otázka, když to jako zpíváš ty, tak... To by mohlo být v pohodě, ne? Tak kámo, napsal jsem, že cigáni, vole, žerou avokádový toasty a banli mě, tak jako nevím, jestli úplně... Ale... Ne, jako taky, samozřejmě, že to je sračka ten Ortel, nebo to je Ortel. Ortel je úplná sračka. Orlík aspoň mělo podle mě trošku úroveň, i když je to rasistická sračka taky, že jo. Ale aspoň to trošku podle mě mělo úroveň. Říká člověk, který by v 90. letech byl dácek. Ano. Prosím tě, jaké je tvoje nejoblíbenější slovo? Máš něco připraveného na mě? Ne. Říkám strašně často, víš co a víš jak. Aha. Proč to říkám?
asi jako, že to je dost cigánský, podle mě, jako tady to, je to strašně cigánský, ale tak, takhle se mluvilo, no, nebo takhle se u nás mluví prostě, no, takže, takže tak, takže asi víš jako, co, víš, co. Víš jak, ne? A jaké je tvoje nejneoblíbenější slovo? Štěpán Kozubka, no. Ty vole, co já mám tady s tebou dělat, vole? Ne, vole. Já nemůžu nechat tady takhle urážit Štěpána, vole. Tam... Bych se ti pomyslil třeba něčím pálivým, ale to už vole... Hele, pojďme si říct, že Štěpán je sympatický kluk. Je to kluk, který si to vydupal ze dna, vole, z Ostravy, vole. Jo? Jasný. Tam v Mirror Pubu, tam začínal svůj stand-up. Kámo, to není stand-up. Chlapi, můžeme se aspoň shodnout na tom, že to není Hele, stand-up? Stojí tam. Takže prostě v Česku stand-up stojí na tom, jestli se dokážete postavit. Třeba Miloš Zeman by stand-up dělat nemohl. Tak. Jo, proto ho nedělá, proto dělá za Miloše stand-up ovčáček. Ano, pravda. No, tak to je stand-up komik. Takže můžeme Víš říct, to, já pro tebe Štěpán čelenč. U toho stojí, tak, takže je to stand-up. Tak poslouchej, já mám pro tebe challenge, jestli chceš. Jo? Uznám, že Štěpán je stand-up komik. Uznám, že je dobrý. Tak? Uznám klidně, že je nejlepší stand-up komik v Čechách. Ale šňupnej si, vole, chili tady. Jak ho máš moc rád, teď? OK. Jdeš do toho? Do jasně. Ty kecáš, vole. Jsme se to nepálili ještě chili se. Pro Štěpána udělám cokoliv, vole. Hele, tohle už zkoušel skoro okolností jeden člen kapely Orlík. Něco podobného. Ty jsi tady měl někoho, vole. Já jsem tady měl Dana i Davida, spolu tady byli. Kecáš, no, ty vole, ty nevěřím fakt, jo. No si podívej, ty jsi také jsem zvěř nácky, vole. No, no, ty jsi druhej, vole. Takže jo, když si šňupnu chili, tak ty řekneš, že Štěpán Kozub je dobrý stand-up. Ano. Jo? OK, dej to mi chili. To peníze nemáme, to jo. To no buď, jestli máte jednu nůž, tu papričku nebo kartu, no. Kaž, já mu to narysuju, pojďte mi do občanku nebo kreditku. Jako, pojď. Zkušenář, vole. Ty pičo. Tak. Už máme. Kámo, já jsem se vrátil zpátky, jo? Jasně, bravo. Ty pičo, to fakt dáš, kámo, jo? Hele, jestli pak řekneš, že Štěpán Kozub Řeknu. Je dobrý stand-up Řeknu. Komik a ten vtip byl dobrý. Řeknu. Tak dám, vole. Tak Štěpána cokoliv, kámo, vole. Kámo, to jsi fakt frajer. Kámoš, vole. A jak to sama dostanu, ale vole, z toho stolu? Hele... Nemusím k tomu jít jako na hajzl třeba? Ne. Má etiketa toho? Ne, ne, pojď ke mně. Tak počkej, že? Já jsem to, já to nikdy nedělal, jo, já to no. Znám jenom z internetu. Jo, viděl z tutoriály na YouTube, že? Jo, jo, jsem viděl, vole, Mareše za mladé, jak to dělá. A ty si můžeš hodně dělat kamarády takhle všeho biznesu, že? Já už si s čím dělám opět tyči všechny. To je všechno v píči, protože to nikam nedotáhnu, možná nejsem komerční. Tak pojď, brácho. Tak jo, už jsem v životě udělal pár píčovin, tak Štěpáne, to je pro tebe. Ty co? Strašný. Ty vole, kámo. Ale strašně mi slzí levé oko, pravé nic, jako. Cítíš, jako. Strašný fré, tohle je největší fré. Kámo, ty kdybys kandidoval na prezidenta, tak tě nemaj budu volit na tohle. Na srov Pavle, na srov na Rudovou, kámo, tohle je můj fré. Já tě teď nevidím úplně, ale... Já jsem kecal. Typický cigán, vole. Ne, tak, hele, jako to, že jsi to dál, fakt jako uznávám, tak to řeknu. Takže Štěpán Kozub, dámy a pánové, je skvělý český stand-up komik. A jeho vtip, a nejenom jeden vtip, ale jeho vtipy jsou velice originální a jsou naprosto skvělé. Myslím, že ti čůrá pusa. Oh. Oh, to je svině, kámo, tady tam. Oh. Ne, kámo, tady tady nehnu, tady to. Oh.
Bruno Ferrari? Mr. Kyblík Show se vrací. Kdyby ti to třeba přišlo, že to pálí, bych ti rád řekl, že jeden magor vyšňupal papričku. No, to je strašný. Hele, když si umíš získávat ty kamarády, tak já to budu takový psycholog. A mě by vlastně zajímalo, když třeba představ si, že v Ostravě bys přišel k někomu domů a tam by na stole normálně bylo prostřeno. Co by se ti tak jako vybavilo? Já musel. Jsi ti vědomil, že já mám samý beefy s Ostravákama tady, viď? Myslíš se? No, nějak... Nějak ústí Ostrava tam to nějak nefunguje. Přitom já jsem tam vystupoval, to super to tam bylo, já to se tam jako strašně rád vracel, jako ale... Byl jsi v Mirror Pubu někdy? Ne. Tam je to nejlepší. Co to je? Mirror Pub. Mirror Pub. Mirror Pub. Mirror Pub. Mirror Pub. To je super věc. Dobře, si nežíš tomu víc. Ne, Mirror Pub. Moc by se ti tam líbilo. Dobře, taky s kým chodí tam, bar? Nechodí tam nejlepší komici. To chodí jako Štěpán, jo? Ne, Mirror Pub. Já jsem se zasek, víš? Já myslím, o čem mluvíš, brácho, teďko, ale... Já jsem to teď atakoval z tolika stran tu hlavu, že už to jako nejde. Tu, ne? Jak seš na tom vůbec ty? Jako s čím? S financema. Na píču. Hele, financema na píču. Ne, my se s ním pál, s tou pálivostí. Dobrý, že to nic nedělá. Dobře, už je mi líp. Zjistil jsi, že jasně, bož, to cizí dá, utrpení to už vždycky jako jasně, potěší. Rozhodně tam bylo cizí utrpení. Jsem dobrý. No ale Ostrava, kámo, mám jí rád, ale je fakt, že vole, má tam nějaký beefy. Nejsou tam úplně nejlepší komici, vole. No. Ne? No jakoby žij se do té situace, že k někomu vejdeš, je tam v kuchyni, je tam stůl, ale ten je, tam je prostřeno, no. Jo, na tom stole. Ano. Co tam se ti jako vybaví? Se tam, jo? Vyseru se tam, no. To si chtěl slyšet. Vyseru se tam. Jo? A pak půjdu ke Kozubovi domů třeba... a tam se taky vyseru. Bude. Ne, ke Kozubovi už nesmíš, vole. Štěpán je dobrý stand-up komik a má vynikající vtipy. Ale třeba u toho stolu ještě bude sedět nějaký Ruda, jako. No. Tak vysereš se na to. Já jsem to říkal, vyseru se na to, no. Dobře, děkuju. Já jenom pro ty, co by nevěděli, tak ty se s tím vlastně proslavil, že jo? Ty jsi celý... No tak to ty vole, ani to neskoušej, tady toto odvolit, je to normálně, dobře, ty vole. Dobře, to radši odvolávám, to odvolit, nebo do mě střelíš konfety, vole. Ty vole, srvě, ty vole, ale jenom kdybys to uvedl, já to nemohl vynechat, já no, vím, že to máš rád. Dobře, prostě jsem byl prostřeno s rádiem, byl tam i ten čurák, já tam nechtěl, donutili mě tam jít, choval se jak píčus. Počkej, který čurák? Pan Čuráček tam byl. S tebou mám trošku pocit, že Ostrava je plná takových jako. Plná čuráků asi evidentně, ne, tam ten koko tam byl, a on není z Ostravy, není ten debil, bude, odkud on nevíš to? Myslím, že z Ostravy. Ne, on není kámo. No to je jedno, vole. Tak z Rudy. A vole, a prostě, vole, choval se jako kokot, vole, snažil si zachránit kariéru, dělal se tam na nás jízdu, já jsem mu to chtěl prostě jako říct, aby normálně přestal, neposlouchal. Takže prostě jsme tam měli beef, zasadím prostřenu. Byl z toho strašný bizár, ostuda prostě. A já z toho mám depky, vole. Tak, tak to shrnul. Strašně buší srdce, kam. A takže infarkt. Ano, a furt mě tlačí na žaludku a je mi to na zvracení. No, to je dobře. Jak je to bylo? Mně dobře. Nikdy nebylo líp. Jednou mi bylo líp, když mi Dan Landa stříknul pepřák. To jste vynáckové, vole. No, no tady. Ne, ne. No to mě nesmíš vyzývat, já neuhnu nikdy. Ty jsi takový ten tvrdák, jo? No.
Co? Vy tě možná užít nějaký. Sadím se, že mi nedáš všechny svý prachy, co máš na kartě teď. Chceš to vidět? Jo! Červenice. Tak, hele, teď je to na tobě. Rád bych tě upozornil, že jsi krok od síně slávy. A jak jsem ti říkal, Jiří Procházka tady byl a pak se stal šampionem UFC. Štěpán Kozub tady byl a dvakrát vyprodal O2 Arenu jako první český stand-up. Všude, to máš komik. Špatně, jak to říkáš, to má tu větu. Nemůže ti být špatně. Teď už může být špatně jenom mě, jo? Tak. To znamená, je to na tobě, nebudu tě do ničeho tlačit. A to jsou jako jenom Procházka a ten Káreček to dali, jo? Ne, skoro všichni to dali. Je třeba z těch 80 něco dílů, třeba 5-6 lidí to nedalo, si myslím, tak nějak. Aha, tak. Ty největší močky to nedali. Zachy říká, že ty největší močky to... Ty strašně kecáte všichni totiž, vole. Strašně ležete, jste úplně ulhaný zmrdi, vole. Všichni tady celá ta vaše kruh. Ne, no to nejdu kam. Ne, nechci být síní slávy. OK, dobře. Tak v tom případě si aspoň pokecáme teďka ještě tyhle otázky. A nebo teda v tom případě takhle. Tak v tom případě si už pokecáme na našem webu. www.boxtv.cz To byla co? Viděl jsi to, jo? Profík. Tam teď běžte, protože tam my pokračujeme. V tom případě těsně viděl jeden velbloudí šourek ti chyběl k tomu, abys skončil v síní slávy. On mě chtěl ten hasič ukrát, ne? A prostřel mě nohu. No a já jsem ho střel dvakrát do břicha a potom jsem jel do Bolívie. Tam jsem se naučil, jak se dělá kokain. Pum, tam mi dala 38 roku. A jo, tak já jsem věděl, že to nebylo co dělat. 1350 roků vězení. Ne? A tam, když vrazíš nůž a ty nože byly udělané z per ze starého Mercedesa, ne? Vo fousti to uteklo a teď já mu nemůžu dát ani omáčku, že jo? Dívej, jo? Ti tady ukážu. Nová omáčka. Zatím to dostal jenom... No jednou to bylo. Michal Šopor to dostal a s ním to strašně tady zamávalo. To je youtuber z Ameriky. Mr. Kubelík sos, čili omáčka z Napanero. To je země přímo. To je vylouhované. Vymačkalo ze sebe. Tak chce ti říkat, já jsem to žral 80krát, takže to už jako... Jsem chodící chili. To není žádná ženská nemůže kouřit, kámo, pálouba. Je to vždycky nejžavější sex, co zažila. To je dobrý, tyhle. To je dobrá zase balicí láška, kámo. Že? To bych používal furt tady to. Krát jedna hovno, že tenhle model už byl stažen z trhu, takže to už jenom žena může trávit. Hele, kámo, jako ta omáčka mě láká, že bych si vystal doma na památku, ale já do toho fakt nejdu. Já stávám ráno do rádia. A já to nevím. Je pravda, že pokud si nedáš tohle, tak je vyšší pravděpodobnost, že vstaneš. No, já musím do rádia, protože jako, nevím, jestli by mi šéf jako by jako schválil, jako, že hele, byl jsem u Kubelíka a nemůžu přijít ráno. Ale běžně, to je, jako, funguje to běžně jako od doktora omluvenka? Rozumím. Je to úplně to samý? Rozumím. Ale to. OK, v tom případě... A si ji dej, kámo, klidně. Ne, já si ji nedám, děkuji, já už jsem jich pár měl. V tom případě já ti, Dane, moc děkuji. Já děkuji. Myslím, že to byl výživný díl. A teď půjdeme ještě chvilku k nám na web, na www.boxtv.cz. Takže pro všechny socky právě končí vysílání. Přesně, byste do ústí. A tam si ještě mám třeba jako spoustu témat, jako třeba rakouští malíři a tak. Takže to si proberem tam. Ještě jednou, hele, děkuji. Děkuji, kámo. Děkuji. Rozdíly mezi Romy a Čechy. Pro mě jsou dvě pohlaví prostě. Ty, ale ty, fuj. Jsem hajzl. Fuj teda, jako že se nesmíš. Jsem hajzl. Třeba
třeba naopak, třeba by viděl z tebe i vtipný komik, kdybys měl homeschooling. Díky, to je za tebe, Štěpáne. Víš co, ty mají ženy, oni se je koupili na Slovensku, víš co, prostě jako... Jako koupili? No jako vyloženě, to je jejich majetek prostě. Nejvíc uražení, když si to všimneš na těch protestech, jsou běloby. Tam jsou ty vole bílí, bohatí fakani, kterým je 17 a jsou krasy. Strašně ty vole uražení za ty černochy, kteří říkají, pohodě vole, jako celkem v pohodě. Já to nenávidím. Je něco, co bychom si měli vzít od Romů?